10 minut vás prosím a vy pořád nic. Možná vás sám odnosím do prčic. To si však pořád nerozumím. Máte jí netleskat, přátelé, víme. Bylo to pěkné, bylo to fajn, ale teď goodbye. Čau, ahoj, hoj, hoj, choďte domů, otočte své čela. Nyní sleduj, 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 jak se to dělá. Tak to jdeš, otočíš se hlavou. Já tu zpívám dál tu píseň své hlavou. A začnu klidně i falešně, mě to nevadí, mám to rád. Jsem alternativní umělec, ne kamarád. Mám k tomu i taneční kreace, přátelé, běžte, tohle není rekreace. Opravdu opuste pomalu tento sál, chtěl bych tu být úplně sám. Nedělat si srandu, zvládnu celou bandu, jsem Kalan z Petržalky. Důlky, žalky a co já, důlky, žalky a co já. Dobře, přitvrdíme, mě to jednou. Takže vy nepůjdete. Ok. Ale dáme 12, to je nudná hodně. Narodil jsem se před 30 lety. V nemocnici v Třinci na Sosně. Bylo to krásné, doteďka mám ty výlety v sobě, jak jsem šel na tu zem a tak dále. Nevím, na co tu čekáte, na nějaké moudra, že odejdete bohatší. Čí. Tahle ta píseň nemá hlavu, bata nemá ani patu. Přestaň tleskat, kamarádko, já to myslím vážně. Tohle, vy jste publikum šílené, vás se nedá vůbec bavit. Já nepřišel jsem vás bavit, přátelé, co blbnete, už dávno vidíte, jak se máme ještě více směšit. Shit. Vypadají ze mě už jí zprostá slova, budu zpívat falešně. Nikdo mi nerozumí, jsem emotivní